škola života je o životě v nás, okolo nás, v nás. A všechny radosti, co život přináší, všechny nabídky, inspirace, tak to tam zahrnujeme. I když každá jsme na jiné rozvojové cestě, tak přinášíme do toho projektu svoje životní zkušenosti, kterých si troufáme říct, že už jsme je jich docela hodně nazbírali, protože jsme všechny i několikanásobné maminky, takže i ty děti vlastně nás krásně tou cestou nesou. A já se například věnuji kardiosakrální biodynamice a kvantovým energetickým opravám UN, takže za mě by tam mohly být právě krásné i relaxace, vizualizace, v podstatě i pracuji hodně s fyzickým energetickým středem, o kterém jsme se tady taky víme, že jakmile žena je vystředěná ve svém středu, tak může jít do vnějšího světa s tou oporou právě toho vnitřního, toho svého, té svojí moudrosti. Možná to může znít abstraktně, ale i o tom je ta škola života, že to všechno tady můžeme prožít. To znamená, že všechno máme tak, aby jsme ty věci prožili a uvedli je v tu realitu, v ten život. Takže ničeho se nemusíte ani třeba obávat, že ten pojem úplně neznáte. Skvěle. Tak milé ženy, tak to jsou dvě báječné lektorky, Linda Gocmanová a Míša Klementová ve škole života. Já jsem Bára Hartmanová a moc vás vítáme na stránce naší školy života, kterou už jsme částečně rozeběhli, ale protože se nám hlásí spousta žen a máme ještě další dotazy, tak pořád do ledna je možnost se přihlašovat. Ano. A my jsme vám chtěli říct něco málo o škole života, ale Linda už to překrásně nastínila. Tak my asi s Míšou jenom doplníme, že to je o té naší vnitřní energii, která je potřeba opečovat, která nás klíčí, někdy ji používáme proti sobě, potom jsme třeba nemocný, nebo se nám i některé věci nedařejí, takže my vás tady ve škole života povedeme k tomu, abyste si hýčkali svoji vlastní vnitřní energii, nepoužívali ji proti sobě, ale používali ji k uzdravení sama sebe, k uzdravení vaší rodiny, obšťastnění všech okolo nás a k té kreativitě, o které ty jsi mluvila, Míši, viď? Mně ještě napadá k tomu dodat, že každá z nás, ať jak tady Linda říkala, jsme několikanásobné maminky, ale i určitě vy, kdo nás posloucháte, každý jsme si prošli nějakýma životníma zkouškama a lekcema a že se na ně můžeme znovu pohlédnout, z jiného úhlu pohledu na ně nahlédnout a v té škole života právě vzít z toho tu esenci, která nám byla dána jako dar, a použít ji právě proto, aby jsme poznali tu svoji vnitřní sílu, nabrali ten správný směr pro nás a z toho mohli čerpat. Určitě každá z nás máme dary, některé ještě máme schované, skryté, tím nemyslím nás tři, ale třeba ženy, které vy přicházíte do školy života, tak můžete mít pocit, že vaše dary jsou skryté, tak tady určitě objevíme a začneme s nimi aktivně pracovat a odnesete si spoustu kotev do života, tak aby, i když nebudete zrovna s náma, abyste věděli, kudy do toho, jak se znovu naladit, když prostě třeba budu mít rýmičku, bude mi ouvej, bude prostě špatný počasí a všechno na nic, tak abyste věděli, jak se zase vyšplhat trošku nahoru k těm hvězdičkám, aby vám to flow letělo, jak potřebujete. Tak. Moje milé, takže tohle je naše úvodní video ke škole života, my vás zdravíme, tady v tomhletom krásném prostředí se to bude všechno odehrávat, takže vás zdravíme ze studia v Pardubicích a moc se těšíme, s jakýma úžasnýma bytostma se tady potkáme. Těšíme se na vás. Těšíme se. Krásný dny, ahoj.